Celostátní akordeonová soutěž v Dobřanech se konala od 6. do 8. června 2025. Sešlo se přes 150 účastníků a kromě ansámblů, tedy komorní hry, orchestrů, souborů, soutěžili také solisté. Úroveň byla mimořádná. V Dobřanech jsem podruhé, mám tu čest být tady podruhé. Děli jsme tady výkony, které se normálně nevidí, je to pro nás, pro všechny, nesmírně obohacující. Musím říci, že každým rokem je to lepší a lepší. Ten progres českého akordeonu jako takového je obrovský. Chtěl bych poděkovat organizátorům, kteří to zorganizovali naprosto dokonale. Chtěl bych poděkovat všem účinkujícím, kteří předvedli naprosto skvělé výkony. A myslím si, že to je úžasné, že se ty lidi můžou takhle setkat a že celá ta akordeonová rodina, nebo jak bych to nazval, může fungovat tímto způsobem pohromadě. Každoročně si zakládáme na tom, aby porota měla minimálně 11 členů, aby ten vzorek výsledný bodový, který vlastně vyjde, byl co možná nejsprávnější nebo nejkorektnější. A v letošním roce se nám stala taková raritka, vlastně úplně poprvé v historii soutěže, že jeden účastník měl maximální počet bodů, to znamená 25 bodů, což je opravdu neuvěřitelné na to, jací experti a odborníci seděli v odborné porotě. Velký dík pochopitelně patří Petrovi Vackovi, který je v čele toho svého týmu a organizace, která to dává dohromady. Já doufám, že se v budoucnu budeme moct srovnat s absolutní světovou špičkou a ty náznaky toho, že jsme schopni této konkurence, už tu máme. Takže držím všem palce, aby zabudovali na letošním ročníku Trofea Mondial celosvětové akordeonové soutěže v Montarží. Všichni jsme tady měli ideální podmínky pro práci. Všichni na to budou dlouho vzpomínat, protože od cen počínaje až po vlídné zacházení konče si myslím, že to skutečně stálo za to. Takže v Dobřanech je velmi dobře a těšíme se na příští rok a klobouk dolů před tím, jak to tady fungovalo.